Tak vás vítám u dnešního mého dílu narozeninového. Představuji vám, co mi přišlo za dárky. Je to jakoby skoro samurajský meč z filmu G.I. Joe Rise, The Rise of the Cobra. A je to meč od United Cutlery. Je vyroben z kalené oceli. Je to meč Snake Eyes. Hodně detailně to vypadá. Váží 5 kg, takže celkem těžký, ale detaily jsou neuvěřitelné. Je to prostě krása. Tady vidíme značku Snake Eyes. Není naostřený, ale myslím si, že není problém ho naostřit. Úžasný kousek. Je to dodáváno i se stojánkem. I s pouzdrem. A je to vážně krása. Můžu ho jenom doporučit. Objednával jsem ho ne v Česku, ale v Německu na toypalace.de. Vyšel na nějakých 200 euro, takže zhruba 5000 korun. Padá to vážně ukvartně. Tak a druhá věc, co mi přišla, je soška od Sideshow, je to z těžkého polystounu nebo z umělého kamene a je to soška Snake Eyes. Je to regulár verze, taktej z Německa, stojpalas.de. Vypadá to vážně úžasně, plno detailů. Je to, sice je to celé jakoby soška, ale člověk by ani nepoznal, že to vypadá skoro jak oblečení. Je tady dokonce i s vlkem. V pravé ruce drží samopál. Teda v levé, ne v pravé. Granát tady, nádhera prostě, opasky a v levé ruce drží meč samurajský, který se dá vyměnit vlastně za tuhle zbraň. Je to na magnet, takže není problém to vyměnit. Takže to zkusíme vyměnit. Tak. Tak, je to tam. Takže teď je tady vlastně s tou pistolí s tlumičem. To vážně uchvatný kousek. Nemůžu si to vynachválit.
Soška je vysoká zhruba 51 cm. Dílka je nějakých 27 a hloubka nějakých, myslím, necelých 30. Váha je zhruba kolem těch 5 kilo. Vážně to vypadá úžasně. Snake Eyes je můj oblíbený hrdina z G.I. Joe, z komiksu i z filmu. Tohle je celosvětově vydaných jenom 500. Já vlastním 261. kopii. A jak říkám, je to prostě paráda. Detaily jsou prostě neuvěřitelné. Nádhera. Tam bylo trošku polystyrenu, tak jsem to vyčistil. Tak tady vidíme Snake Eyes se zezadu. V exkluziv verzi je ještě vyměnitelná hlava. S trošku s jinakším zezřením. To prostě nádherný masivní kousek. Nádhera, krása. Jeden z nejlepších kousků. Už se těším, až mi dojde Baroness premium formát na podzim. Bude úžasná kombinace. Tady ještě jednou meč. Úžasná replika. Stěná hra.